Dámy a pánové, já se tady vítám zpátky u Red Dead Redemption. Minule jsme byli s Desantou vypálit tu vesnici, která byla plná rebelů, že jo? A byli jsme u té paní, teď mi vypadlo, jak se jmenuje. Že to zjistíme. Louisy. Ano, u paní Louisy. A odváželi jsme její sestru do přístavu, aby vlastně jako mohla odplout do Yucatánu. A budeme pokračovat rovnou odsud. Hele, z začátku. Já jsem jenom mluvil o těch PS3 hrách. Nevím, jak moc smysl to všechno dávalo. Takže se za to omlouvám. Zde se to bylo nějaký úplně jako nesmyslný rent. Stane se to znovu. Protože jsem úplně stejně unavený a nemůžu jít spát momentálně, protože budu muset to, že? Protože bratr potřebuje, abych ho vzbudil pro jistotu. Jo, takže to je průšvih. Druhá věc, doufám, že neslyšíte nějaký bordel zvenku, protože tam, že jo, tam pořvávají ptáci a tak. Že já mám otevřený okno a já bych tady chcípl bez otevřeného okna. I s otevřeným oknem je to tady jako poměrně obtížný. Okej, pojďme za Louisou. Okej, tak. Doufám, že to video bude odsejpat. Zase jsem extrémně unavený, to je v prdeli třeba. Jo, to waypoint, děkuji. Napiju se. Je to minulá epizoda, neměla ani moc titulku, takže to je celkem dobrý. Ok, pojďme za ní. Wrong, Louisa. I don't weep for myself, but for my country. Abram Reyes has been captured. He has? He was coming to meet me at Roca Madera. It's a very romantic spot. It was a beautiful night. Yet he was ambushed by patrol. My heart is breaking, but I cry for Mexico. Where is he being held? El Presidio. You know, in our hearts, we are married already, but his family do not approve. How could they, when I am little more than a peasant girl? But that's what makes Abram the man he is. He doesn't care for their bourgeois, snobbery, or elitism. He sees the real me, the woman. I'm sure. I'm going to go and rescue him, or die trying. Whoa. I don't think that's such a good idea. Ride with me to near the jail. We'll figure out how to rescue him. Mr. Marston, you are truly a friend of this land. So everyone keeps informing me. Let's go, Mr. Marston. Mám pocit, že tohle bude ukecanější mise. Ježiš, ona má ten, ona má vůz, aha. Okej, ale pojedeme, povezeme se, no tak dobře. Mohli by třeba, budou mluvit? Mohli by třeba začít? Nebudou? Tak to asi skipněme. It is not far now. Are you ready? Tak jo. Tak schválně se tady bude dít všecko, no. Schválně si ho zachráníme vůbec. El Presidio. There it is. You have to
find a way in. I'll do my best. There is a partially broken down wall. You should be able to scramble over it. Hurry, but please be careful. There are guards everywhere. If they see you, they will kill you both. Well, if he's alive, I'll try to make sure he stays that way. I have some friends waiting for me near the river. Bring Abraham there. Good luck. Good luck. Okay, tak pojďme. Prosím, Johne, děkuji. Tak jo. Jo, dobře, my budeme snipit, jo. Tak dobře. Tak. Popravčího máme zabít, že? Jsem četl správně. Finish the executioner, ok. Tak. Tady máte. Dobře, necháme chviličku na vydechnutí Johnovi. Tak, děkuji. A tady ještě jeden, super. Pojďme ho zachránit teda. Tak. Dobře, nemyslel je směr, jakým jsme měli jít, ale dejme tomu. Ale on chviličku vydrží, jo, pojďme se to tady prohledat. Tak. Vydrž. Tak. Jo, máme ho prohledanýho, dobrý. Luisa sent me. We have to meet her by the river. Okay, Luisa, the girl you're marrying. Oh, yes, such a devoted thing. El amor de mi vida. Now get us a horse, my friend. I am in no condition to ride myself. No dobře. Zavolejme našeho koníčka. No pojď. Takže tady máme vzít toto. Ne, nepojedeme na tomhle. Už tady je můj kůň. Jo, dobrý. Tak jo, pojďme pro Reyese. No nalez, ty blbe. Dobře. Tak. Ježiši, ten kůň, ty vole. To mám potrolený celkem. Tak jo, jedeme stejnou rychlostí jako on, to je dobrý. Tak. Tak. What is your name, my friend? John Marston. No, the American who was working for Allende. I ain't working for nobody. I'm here because Luisa asked for my help. As I thought you were a friend of Allende's, I was planning on putting a bullet in your back. Well, try to resist the urge. How do you know my young lover, Laura? It's Luisa. I saved her life not so long back. I will not forget this, compadre. You will be rewarded. Money, women, Luisa if you want her. I'm here for two men, and that's it. You have been spending too much time with Captain De Santa. Very funny. Not like that.
I'll explain later. I am free again! I will write a poem about this day. This is from a man who was tied to a post with a gun in his face a few minutes ago. I wish I could see Agenda's face when he finds out that I defeated 100 of his men. All you've done is get on the back of this horse, my friend, and you barely managed that. Luisa y Sapaquen. Buena suerte, compadre. Okay, už tam budeme. Come on. There she is. I remember her now. Mi amiga. Abraham, Mr. Marston. Oi. The revolution will live on thanks to you. Yes, indeed, young. You are as a brother to me. And my people need a man such as you to help our cause. My ranch is in Agave Viejo. And let me say, my brother, that we await you. Well, best of luck to both of you, but I need to find two men so I can return to America. No problem. I will help you find those men. And in return, you will win a people her freedom. Viva Mexico! ¿Para dónde tú vas, bella? Bye, John. Vente conmigo. Tú sabes que en esta luz puedo ver el fuego en tus ojos. Laura, dame la fuerza para luchar. Tak, to by bylo. Dáme si campsite. Pojedeme za Landnem. Kde Landen? Tady je Landen. Tak, pojedeme za ním. A pak to zalomíme už. Takový celkem rychlý tady tohle stav. Myslím, jsem čekal, že to bude na deal, když to byl co je, jako Prison Break. A tak co už, já stěšovat nebudu. Jestli to bude kratší epizoda, tak to bude kratší epizoda. Tak jo, naloaduj to, no tak. Uvidíme, co to trvá. Nějaký questík. Popíkok, okej. Noviny? Jsou nový? To jsou nový už. Já musím přeložit ty předchozí noviny. No, já to musím popřekládat pak. Sorry, tak. Pojďme toho kripla chytit teda, no. Ale špatný buton, já jsem zvyklý, že v Red Dead 2 se svazovalo kolečkem. Jsem si z ničeho nic vzpomněl na ten control scheme z dvojky právě. Tak. Odvezeme ho. Aspoň ta epizoda nebude tak krátká, no ne. Tak. Co už zábava není, je to, že jak extrémně unavený jsem. To je z hroznýho. Tak, vem ho. Tak. Tak jo, pojďme za Lindnem. Aby jsme si splnili questík u něj nějakej. Por unos pesos podemos retirar a mi cuarto y conocernos mejor, eh? No me toques. I fold. No tengo nada. Gentlemen, I thank you. Oh yeah.
Hey, Mr. Marston. How you keeping, sir? Just fine, thank you. And you? Oh, very well, sir. Thank God my wife died. Unlucky in love, lucky in cards. Garzon, champagne for everyone. Keep playing, Mr. Ricketts. Oh, I'm sorry, Herr Muller. I'll keep playing you in servitude for the rest of your life on Earth, if that makes you happy. Yes, I shall indeed, sir. Well then, your deal. Oh, Marston, would you like to join us? I don't think so. I'm just gonna have a drink. Oh, come on. Sit down. Sit down. Okay, then. Gentlemen? Hey. Namakshon! Ale na... I wonder if you're also as lucky as Mr. Ricketts here. Nothing like a game of poker to warm the soul. Fold! Okay, you know the phone's a fold. If you find yourself in a hole, best to stop digging. Huh. I was mixed up. A little low. Damn it, some more. Bože můj, to byla taková chyba, na to vás to klikat. Pojďme. Aha, okej, to znamená co? O bože můj, ty vole. Já říkám, já absolutně nemám to, že něco dělám, já budu prostě sázet. Tak. Okej. Se budu sázet. Lady Luck is sure kicking my ass today. Pojďme sázet prostě. Hele, okej. Jsme vyhráli nějakým způsobem. A little fresh meat was just what this game required. Always a pleasure playing with you, Mr. Muller. Já netuším, co to znamená, kámo. Já budu prostě sázet. No, thank you. I race you. Now ain't that something. Tak nejznamé. Ne, kámo, to je v háji. I fault. Looks like the table has turned. Let's go. You fucking cheat! Excuse me? You fucking looked in my fucking cards, you fucking cheat! Now, Herr Muller. Let's calm down, there must be some mistake. There's no mistake, your Yankee friend here is a fucking cheat. Easy there, Germany, calm yourself down. Oh yeah, you know exactly what you did. Yeah, I know exactly what I did, friend, which was nothing. Now, I'd prefer it if we could all play a friendly game and no one get hurt. You planted this guy, Ricketts. Now, why would I do that? I've already beaten you. Now calm down and let's finish the game. There's no more cards game. Ease up there, friend.
There must be a name for this. An impasse, sir. An impasse. We could all die here and now. I'm not fighting you, Ricketts, but the Yankee him I don't like. He's done you no harm, Muller. He's done me no good either. Outside, winner takes the pot. The winner will take what he wants. The other man will be in no position to argue. Sanchez will be my second. As you wish, Germany. As you wish. Walk with me, John. I want to make sure you know how this is going to work. Okay, duelovat budem. Tak jo. A duel is all about timing. If you pull your gun too soon, you'll be less accurate. After you draw, pick your shots carefully, like I showed you. Once you've picked your marks, the rest, my friend, is in the hands of fate. Let's get this over with. Remember what I told you? You should have stayed home, Yankee. Tak jo. Co? Nemáme kvér? Old Muller always did play his cards too early. Come on, we've earned ourselves a drink. I think Mr. Muller's buying. Your health. You, the man they call Marston, see? You like killing? Watch me cut her throat. Nice friends you got here, Mr. Ricketts. Do you, Marston. Peleamos ahora, eh? We fight now. You better not miss, partner. No merezco esto. Ayúdame, alguien. Oh, Dios mío. For the love of God. No, por favor. Aha, okay. Okay, tady moc nábojů nemáme, takže vezmeme toto. Tak. Stay in cover now. Kde je zbytek? Well, I must say, you tourists certainly bring peace and prosperity to this land. Then again, I doubt Muller will be missed. He wasn't much of a poker player. Okay, tak se tady prohledáme. Tak. A pak se půjdeme to, pak se půjdeme vyspat, protože máme už druhý quest dokončený. A to ono. A zalomíme to. Tak. General Store tady někde je, tady je Doctor's Office, tady je General Store. Tady je někde quest. To je tam, ok, ale tam není General Store, takže to je dobrý. Uhní, tak. A jo, tady, dobře, zkusíme, jestli mám munici do pistole. To by se celkem hodilo. Koupme si mapy, jasně, proč ne. Tohle si koupíme. Jo, ok. Dáme i takhle pro jistotu. Tady už jsou jenom koně, že? Jo, ok. Prodáme mu to zlato. A zatím si ho necháme ještě.
like I just got robbed. Hasta la próxima, pues. Vaya con Dios. Tak, to je kozená, dobře. Tak jo, pojďme to sejmout, taková kratší epizodka, no, tak ale. Co už. Aspoň si nebudu mít tolik práce. Nebudu muset tak dlouho překládat a podobně. Ok, otevřeme toto. Já jsem hlavně extrémně unavený, takže mi to perfektně vyhovuje. Já jsem si řekl, že když už potřebuju zůstat vzhůru, takže to. Takže to teda aspoň využiju na maximum. Ale teda jakože pokr. Že mi to jako přehodí pokr. V takovýhle moment zrovna, tak to jsem fakt neočekával. Tak jo, byli jsme tady ven. A jo, já se s váma tady pro tuhle tu krátkou epizodu rozloučím. Jestli se nepletu, v tenhle moment bychom už měli mít dohrátej Far. Takže vlastně příští týden začne nová série už. Jo, to je tak všecko, co bych k tomu řekl. Ještě předtím, než to zakončím, tak můžete dělat klipy. Jo, pod videem je tlačítko klip, kterým můžete prostě zachytit svůj oblíbený moment, pokud vás něco pobavilo. A pak následně se to bude ukazovat na kanále. Musím ho pořvávat. Bude se to ukazovat na kanále na domovské stránce, vlastně v sekci nejlepší divácké klipy. A nebo z něj můžu udělat short eventuálně. No. Každopádně. To by bylo všechno, tady se zase epizody, já vám moc děkuju za pozornost. Jestli vám video líbilo, like, odběry, komenty. Jestli vám nelíbilo, dejte dislike, napište mi do komentářů, co vám nelíbilo. Pokud nemáte co napsat do komentářů, hoďte tam nějaký svoje oblíbený emoji nebo něco. Komentáře by pomáhli v algoritmu. Takže feel free, je to na vás. A jestli mě chcete podpořit, taky můžete sdílet na sociálních sítích, budu za to moc rád. A jo, já s váma uvidím u dalšího videa, když to bude z Red Dead Redemption nebo z jakékoliv jiné hry. Takže zatím mějte a čau.